Dzień dobry, dneska jsme na rybách s Polenem 2. Tam je Polen, počkej tam. Polen. Tady je Polen. A jsem tady na rybách. Vyjeli jsme někde kolem 6. Ne, kolem, půl 7 nějak. No je 19:39. 8 to nahazů na Santoše, teď to máme jenom na štíti. A zatím ani ťuk. Polen měl, nebo jednoho. Polen měl měl pokousanou rybku. No, jinak je tu pohoda. To je krásné tady to je. Tak krásné tady je. Co je krásné tady je. Tady mám piškoty. No, to je dobrý. No, mám špinavou, protože jsme dneska hráli fotbal. A vyhrali jsme. No. Jsem nejlepší obrana na světě. A Polen a uvidíme se, až bude něco zajímavého. Jizu. To bude divej. Jede nebo co? Jo, jede. Jede. Takový tady sandátů se nachytá. A máš na co? Na mrtvo nebo živou? Živou. Lanko máš? Jo, já mám lanko. Dobré. Tam se nedá lanko, to je mrtva. Tak to bylo loďka, ne? No, to jsem hodil blíž, to jsem hodil skoro za loďky. Nemůž. Po chvilce to přišla kočka. Žere nějaké maso, co jí dal Polen. A to se můžu podívat na to video, co jsme chytli. To dálím. Tak. To, jak jsem chytil toho uhoře. Teď plave v kyblu. A pak vyfotím doma. Ukážu na kameru. Jdeme tam proutím.